Tady Deadpool 10, druhý díl geometrii. Jdeme na to. Dneska vám ukážu, no tak dneska, už jsem udělal dneska video a budu, teďko vám ukážu, že postavit svůj svět, jo? No, ale jestli máte plnou verzi teda. Já nemám úplně plnou, ale zase mám trošku plnou. Protože já znám nějakou Newf třeba dáte, nevím, jaký jméno. Vy to tady máte, ne? Víte, ne? No, prostě jdete tady a tady máte všechny a tak. Ne? Třeba tady si budu dát tak, no. Tak. Ne. Toto. Ale musíte dělat pořád tohle, aby to fungovalo. No. A teďko, víte? No a tohle, no třeba tohle, nevím, co ještě chcete dát, bože. Nevím, co chcete dát, prostě, ne? Já to dám jako, víte, jako, že to nechci udělat, ne? A tady portály, nevím. A čemu to se bude? To rychle prohrajete. Vidíte? No, tak viděli jste. Viděli jste? Já. No tak čus. Tady Deadpool 10.